Zdravím všechny diváky skutečného života. Moc vám děkuji za to, že mě podporujete na Hero Hero. Současně mi rád poprosil kohokoliv, kdo ještě nemá odběr na mém YouTube kanálu, dejte ho. Nechte mi komentář pod videem, případně like. A jdeme na dnešní vysílání. Já jsem se dneska rozhodl pověnovat zajímavým, opravdu zajímavým novinkám, týkající se převážně Hero Hero, ale i YouTube. A další věc, kterou bych tady probral, tak jsou vlastně otázky, které mi pravidelně právě na Hero Hero píšete. Je tady dostatek, jsou velice zajímavý, takže tím se povinujeme dnes. Začal bych asi s těma novinkama, co se teda týká Hero Hero. Jsou opravdu super, jo? protože velice často mi píšete ohledně toho, jestli můžete i vysílání právě poslouchat nějak jinak, jenom MP3 nebo zvukem vlastně a nějaké takovéhle věci. Já jsem nad tím dlouho uvažoval, že bych vlastně nahrával, nahrával vlastně svoje pořady jenom ve zvukovém formátu, protože ten obraz, jak víte, není vždycky vlastně nejdůležitější, ale hlavně je ten zvuk. A že bych to udělal tak, že bych nahrával právě na Spotify, kde už účet mám dlouho. A náhoda tomu chtěla udělat, takže se to stalo za mě. Takže vlastně Hero Hero se propojil ze Spotify, což znamená, že vy, pokud máte u mě na Hero Hero anebo jakýmkoliv Hero Hero vlastně členství, tak můžete jednoduše propojit ten účet ze Spotify a budete mít přístup veškerému obsahu Hero Hero i přes Spotify a můžete vlastně poslouchat kdekoliv a podobně. Další novinka je, že už má Hero Hero schválenou aplikaci, to znamená, že vlastně mají aplikaci na to, že si ji můžete stáhnout normálně do mobilu a mít Hero Hero v mobilu, což je další super věc. Údajně už čekají jenom na to, až bude teď nějak jako schválená, že by to mělo vycházet každou chvíli, takže to je možná další zajímavá věc pro vás všechny. Další super věc pro mě i pro vás na Hero Hero zejména je, že se mi podařilo se přihlásit konečně po určitých problémech vlastně na Hero Hero přes telefon, takže já mám vlastně kdykoliv přístup na Hero Hero, takže budu točit víc i jako denní vlogy anebo takový ty běžnosti z mého života, protože k tomu mám teď jednoduchý přístup, můžu vám tam odepisovat v podstatě kdykoliv nebo reagovat na vaše komentáře, upravovat obsah a takhle, což je pro mě uživatelsky úplně skvělý. A co se týká živého vysílání, tak to asi díky tímto změnám bylo řekněme odsunuto, ale máme slíbeno, že do konce nového roku by mělo být e, připraveno Hero Hero k živému vysílání, na což se těším asi úplně nejvíce. Hodně lidí na Hero Hero přechází, přidává se stále čím dál tím víc autorů, což si myslím, že je fajn. Já všeobecně to používám, doporučuji i vám, je to opravdu super věc. Takže to je, co se týká takových těch asi základních novinek. E, jeden ještě dotaz tady potom k vysílání mám vlastně mezi otázkama s Hero Hero, takže k tomu se ještě určitě dostanu. A asi další zajímavá věc, která veřejně na Hero Hero už to víte, tak i pro vás, případně kdybyste pořád zvažovali, jestli se vám vyplatí třeba členství u mě na Hero Hero, tak určitě ano, nejenom díky tomu obsahu, který tam je, řekněme, opravdu exkluzivní v rámci toho, že tam máte přístup k videím dřív, máte tam určité slevy, akce a tak dále, tak momentálně tam mám slevu 50%, bude to i tak nastálo vlastně na všechny mnou pořádané akce, takže pokud byste chtěli dorazit třeba tady na společnou besedu se mnou, případně na besedu s Jirkou, potom na můj seminář, mám domluvené další hosty na besedy, ať už to je Míša Zdráhalová, ať už to bude Míra Šmit, ať už to je uh, Monika Hasalová a další a další a další zajímavé hosty, zajímavý hosté tak máte všechny tyhle akce za polovinu, což si myslím, že je taky super. Takže tohle by asi k těm novinkám plus minus bylo všechno. Asi nejvíc jsem překopený z toho Spotify, kdyby opravdu si mě na Spotify můžete jenom najít jako Jaroslav Greenwald nebo Skutečný život a můžete možná i přes Spotify se vlastně přihlásit na Hero Hero a mít veškerý obsah i dřív. Tak, pojďme teda na ty otázky, které tady mám, co jste mi psali. Já jsem to chtěl mít každý týden, ale vychází to někdy trošku déle, než tam vlastně ty otázky naskáčou, abych neměl vlastně jedno vysílání s jednou otázkou. Jednu tady mám soukromně, která mi byla dovolena rozebrat ve videu, co mi přišla tady do zprávy a ostatní tam máte vlastně v takovém pravidelném příspěvku, který tam vždycky dám na té na tý hlavní ploše a pod to vlastně píšete vy otázky. Takže začneme s nima. Sonia tady píše, Jardo, chtěla bych se zeptat, jestli se se jde nějak zbavit mysli v tom smyslu, když pořád řeší to, co by mohla dělat, abych měla práci, co mě naplňuje. Plán hodně let, plány, které nedokáží uskutečnit. Teď jsem se rozhodla, co chci dělat, ale nevím, zda to není na škodu, zda to není zase jen mysl, terapie, vymýšlí, ale nedokážu to úplně pustit, jak říká František nebo Jirka. Nevím, jak bych zastavila tu mysl. Děkuji, PS, napsali jsem jeden soukromý dotaz na e-mail. Ano, děkuji když tak ideálně všechny dotazy mi pište sem právě na Hero Hero, je to nejpřehlednější, nejjednodušší, můžu tam odpovídat a odpovídám vám tam pravidelně v podstatě i hned, ať už psanou formou, anebo vám tam, pokud to chce nějaké širší rozebrání právě na vrhu, to, že vám v nějakém takovémhle videu vlastně můžu odpovědět samozřejmě anonymně, že se nemusíte bát, pokud to je nějaké soukromí, nemusím vás vůbec zmiňovat. Ale myslím, že asi základní průšvih v tady tom, bude nedostatek praxe. Já třeba, jak rozlišit, jestli to je vlastně v rámci, řekněme, duše nebo správně vlastně pro mě. Člověk už potom tou myslí, moc řeší mysl vlastně samotnou a může si právě nebyt jistý, jestli to je teda intuice, nebo to je synchronicita, jestli mě to posouvá, anebo jestli to jenom vymýšlí vlastně ta hlava. Nejdy to zjistí na tou praxi, moc o tom nepřimýšlet, ale začít podle toho, co vás vlastně napadá konat a od toho života následně budete mít zpětnou vazbu. Nehledě na tom, že vy si vytváříte svoji vlastní realitu, takže to, do čeho se pustíte a budete to mít za správný, tak to bude správný. A dokonce se může stát, že něco, co prvotně pochází z klidně povede k něčemu, co má daleko hlubší význam pro vás a spíše pro pěno, třeba s tou duší. Takže určitě v tomhle praktikovat, nebát se toho, uh, naladit se vlastně na to, že nebudete dímy mysli věnovat tolik pozornosti ani v rámci toho, že budete zkoumat, jestli to je z hlavy, nebo to není z hlavy, ale prostě začnete jednat jo? a uvidíte postupem času, jestli vám to přináší nějaký blahobyt, nebo to bylo jenom něco, čím jste si potřebovali projít. Je hodně důležitý třeba uvědomění toho, že spoustu věcí, řekněme, že se potřebujete dostat do páté zkušenosti, jo? zkusme to pojmenovat jako zkušenosti. Pátá zkušenost je ideál, který vy vlastně jako sledujete bez toho, abyste zkusili první, druhý, třetí, čtvrtý ideál, se nedostanete k ideálu pátému. To znamená, že ten pátý ideál v rámci jakoby zkušeností je pro vás připravený, ale je nezbytné, abyste k němu dostali tím způsobem, že projdete předchozí čtyři, které třeba nebudou oni, protože na tom nazbíráte vlastně ty zkušenosti. Naučíte se tam právě sami vlastní praxi rozlišovat mezi tím, abyste si potom nemuseli klást tyhle otázky, anebo je klást případně mě, ale abyste vy sami vlastně věděli, co je pro vás skutečně smysluplná cesta, co vám dává smysl co vám pomáhá, skrz co se vlastně budete realizovat, i skrz co potom následně pochopitelně budete mít, řekněme, nějaký úspěch nebo něco podobného. Jo? Takže je důležitý, než se vyvarovávat a očekávat a furt přemýšlet, co je vlastně dokonalé, tak i něco, co se nemusí jako dokonalé jevit i hned, tak to vlastně začít praktikovat a dostávat tu zpětnou vazbu od toho života. Je to ono, jde mi to, nejde mi to, tady to bylo jinak a takhle. A naučíte se to vlastně jako sami rozlišovat, jo? ale je důležitý vlastně do toho jít. Jo? Já, já hodně preferu tu odvahu a ty věci prostě zkoušet a prakticky si je zažívat, abyste potom měli ty svoje vlastní rozlišovací schopnosti vlastně v tady tom smyslu. Takže bych se nebál, rozjížděl bych ty aktivity, když samozřejmě po nějaké době nebudu mít smysl, klidně je ukončete, ale oni mají možná daleko větší smysl k tomu, že to jsou ty předchozí schůdky k tomu, abyste se vlastně dostali tam, kde jste, jo, než pořád stát jako na jednom místě a očekávat, kdy to bude to dokonalý, zbavit se všech pochybností. Těch se nezbavíte stejně nikdy. Jo? pochybnosti něco, která, když je samozřejmě příliš, může být, řekněme, taková jako brzdící, nebo se tak vlastně jevit, ale ve skutečnosti to je hodně spojený s poctivostí. když hodně pochybujete, chcete to dělat ve skutečnosti vlastně jako dobře. Což není na škodu, ale já raději preferuju to jako jít téměř do čehokoliv, Jo, samozřejmě, pokud to zpočátku jsou nějaké velké investice nebo podobné věci, tak by to a zkoušet spíš nějaké jako drobnější věci, než si začnete víc věřit a pak v tom budete mít jasno, takové otázky vlastně vůbec nebudete muset klát, protože prostě budete vědět. Jo. Takže základní doporučení je jít do toho s tím, že ono to zatím nemusí být ono, ale třeba během toho potkáte správný lidi, zažijete nějaké věci, které potřebujete v rámci zkušeností, nebo vás to posune, nebo si něco ujasníte během toho. Takže ono vlastně žádný krok, který uděláte, není špatný a není špatný a nemusí znamenat to, že když je to takzvaně zmyslí, že to je vlastně něco špatného. Ta mysl vám může předložit dobré věci, a nebo díky tomu můžete si ujistit, vlastně, jak ty věci máte a vlastně si to ujasnit v tom životě. Takže to je asi, co se týká tohohle, že víty, nechat to úplně plynout, to se vlastně učíte v průběhu praxe. Já bych řekl, že tohle je věc, která přijde sama jako dozráním zráním určitě. To není asi věc, kterou se dokážete jako naučit ze dne na den. Jo? Je to skutečně nějaký za mě postupný proces. Jsou určitě nějaké zkratky, kdy můžete v průběhu času zkoušet vlastně do tohohle nastavení, jako už, už je všechno hotové a podobně jako rovnou přepínat. Pokud se vám to bude rovnou dařit, super, máte po starostech v podstatě, pokud se vám to ještě nedaří, nic úplně v pohodě, běžný postup, zase se vrátíte a budete postupovat prostě krůček po krůčku, systematičtěji, řekněme, než tomu vlastně jako dojdete sami. Jo, no. v některých případech se to daří a je to fajn dělat takovýhle ty kvantový skoky, že rovnou přeskočíte tyhle věci, ale ne vždycky se to daří, takže doporučuju postupnost. Takže asi tohle by bylo. Ohledně práce tam bude ještě širší, řekněme tomu, dotaz, který Potom rozebereme ještě víc, takže tohle bych asi teď momentálně opustil, pravděpodobně si myslím, že to je asi dostatečné. Jdeme dál, Kačka píše, ahoj Kači, zdravím tě, ahoj Jardo, jak to teď máš s živým vysíláním, co jsem postřehla, tak teď jsou videa nejdřív na Hero Hero, mně nefunguje zvoneček na YouTube, dřív jsme věděli, že máš živák v 11, jak to teda teď je, díky. Teď je to nastavený, takže já na ty živý vysílání skutečně čekám až na tu možnost toho Hero Hero. Samozřejmě pokud bude nějaká aktuální situace, která by chtěla nějaké jako vyjádření nebo nějaký, nějaký jako nezbylo, nezbylo by to odkladu, tak to živý vysílání klidně zařadím, ale teď jsou minimální. Je to několik důvodů. Za prvé. Proto to Hero, Hero je to daleko lepší a i pro vás si myslím, kdo právě jste člení Hero Hero, že ty videa máte opravdu jako i hned, vy je máte vlastně v podstatě hned, co jsou natočení, tak vy je vlastně máte rovnou, zatím teda ne živě, ale určitě to bude. A máte tam přístup vlastně k veškerému obsahu dopředu. Jo? Už teď to máte přitočených třeba nějakých, já nevím, 8, 9 videí vlastně dřív, než který vychází na tom YouTube. A tím, že já vysílám, tak průměru vydávám nějakých devět videí vlastně týdně, takže to bude narůstat, to znamená, že vy poměrně brzo budete mít na Hero Hero předtočených třeba 20-30 rozhovorů a myslím, že je to pro vás jakoby i zajímavější k tomu, že k tomu máte exkluzivně vlastně jakoby takhle přístup. Ale tomu že vím, jak jsem zmiňoval se, zatím nebráním, a pokud bude něco, na co je potřeba reagovat i hned, tak je vlastně lepší samozřejmě to natočit živě. Samozřejmě dlouhodobě problém s YouTubem, co sama vlastně zmiňuješ, nechodí lidem upozornění, nemůžete si vlastně na YouTube vyhledat žádné moje vysílání, pokud hledáte nějaké konkrétní vysílání, zadejte si ho do Google, tam vám vyskočí hned, když si to zadáte do YouTube, YouTube dělá díky Shadowbanu. Jakoby v podstatě neexistoval, byl to jeden z takových jasných důvodů toho, proč jsem se rozhodl vlastně přecházet postupně spíš na to Hero Hero, tomu YouTube se vlastně stále věnovat, ale řekněme už jako podružněji a mít to jako takový jako vidlejší projekt, než něco, čemu se budu věnovat hlavně na 100%, protože za mě jenom otázkou času, kdy nás z toho YouTube úplně jako vyškrtnou. Už takhle jsme tam ani opravdu jako až neskutečně a pokud nejste tvůrce e, nějakého takového za mě smysluplného obsahu, tak si neumíte ani představit, jaké obstrukce vás vlastně jakoby čekají a kolik se s tím jako užijete jo, v rámci fungování, v rámci nějakých jako restrikcí v rámci toho, co můžete, nesmíte říkat, nějaký postihy a tak dále a tak dále. Takže to je, co se týká těch živáků. Takže živáky nejspíš v nejbližší době do konce roku by měly být už na Hero Hero, na to se moc těším a na YouTube budou teda živý vysílání spíš výjimečně, Jo, pokud bude host na tom lpět, že to chce mít třeba živě, to je jedna z variant. Druhá je, pokud to bude nějaká aktuální situace, která nesnese odklad, tak to bude samozřejmě taky třeba živě, ale většinou se zaměřuju na to hero hero. Tak, pojďme dál. Jenička mi tady píše. Ahoj oh, Jardo, mohl bys prosím tě něco více říct k tématu meditace? Proč se vlastně na to ptám? Dostal se, dostal se ke mně film Source zdroj je v tobě od doktora Dispenzu. Jeho práci nějakou dobu sleduji a tento film byl za mě, co se týče informací o vědeckých a vědeckých důkazů o přínosu meditace, fakt luxusní. Je to hodně široké téma, ale když se někdo, někoho zeptám, jak se vnoří do meditace, co vlastně u toho dělá, co očekává, co cítí a čím byl zaskočen, jsem tak trochu zablázná, co vlastně chci. Vím, že napsáno je mnohé, ale nemůžu najít někde odpovědi, co by mi jak se říká, sedli. Mně meditace osobně moc nejdou, mysl se mi zdá, že se mi dělá prdel, ale zemi mi do toho tak dlouho nevydržím. Jen když dělám na zahradě, tak jsem schopná být nějak mimo tenhle svět i hodinu. To ale v bytě obýváku fakt nejde. Máš nějaký tip, jak vlastně s meditací začít? Děkuji za odpověď a za tvou práci, co děláš. Pomohlo mi to vyházet hodně zbytečného harampádí z hlavy. Krásný dny, Jana. Uh, ahoj, Jani, moc děkuji za podporu a za otázku. Na meditace jsem natočil samostatně pár videí, můžeš se podívat třeba zpětně do archivu a vyhledat si je. Nicméně, teď bude stav asi jako aktuálnější a můžu takhle všeobecně jako schrnout. Určitě jako z toho dotazuje i evidentní, že jsme u podobného problému, jako bylo třeba u Soni a jde tady o tu praxi. Nečekej na správnou meditaci, nečekej na správný čas na to meditovat ani na to, aby si k tomu měla dostatečné informace, ale prostě začni. Jo? Pokud ten film byl pro tebe nějakým způsobem zásadní, určitě se tam mluvilo hlavně o té praxi. Jo? Jako meditaci nemůžeš popisovat jako teoretik, meditaci potřebuješ mít zažitou a vyzkoušenou. Tobě každopádně, přesně co se, co se tady vlastně nabízí, co si měla přímo v té otázce, že vlastně si s tebe ta mysl dělá prdel a nejde ti to. To je to, co se tou meditací vlastně naučíš. Mít tu mysl trošku pod kontrolou nebo ji částečně umět ignorovat, umět některé typy myšlenek vlastně odfiltrovat, dostat se víc do toho flow a do toho přítomného okamžiku. To jsou takový principy, řekněme, těch zenových meditací, které fungují úplně skvěle. Jestli chceš nějaké doporučení, tak tohle jsou ty koncentrace na ten přítomný okamžik, co všeobecně sklidní tebe, sklidní mysl, částečně možná i absolutní, je to třeba osvobodí od mysli jako takový a určitě je to fajn. Já jsem dělal několik typů, možná všechny možné typy vlastně jako my meditací, jak začít. Jo? Bůj začít tady tím, řekněme, zenovým a vyber si, je to jedno a začni hned, tam je důležité vlastně opravdu začít a uvádět to do té praxe. A i když ti to zpočátku nejde, tak to prostě nevzdávat. Ono to v opravdu chvíli může trvat, ale velice dobře si tím prolomují, řekněme, nějaké ledy nebo bariéry právě jako by mysli, ale to až tou praxí, žádnou teorií, žádným nejlepším přístupem nebo způsobem. Druhý způsob, který funguje poměrně dobře a já ho mám taky osvědčený, tak je využívat řízené meditace, kdy vlastně ty zaměstnáš vědomí jo, tím, nebo tu pozornost řekněme tý mysli, jo, aby to bylo uchopitelnější na to rozdělení, tak ty vlastně zaměstnáš tu mysl tím, že posloucháš toho člověka, co on ti říká a vlastně aplikuješ do praxe to, co on říká, že máš vlastně dělat. Vlastně to mysl jakoby zaměstnáš tím poslechem a s nás se do toho vstupuje. Takže když jsou kvalitní a najdeš si opravdu dobrýho člověka, který ty řízené meditace umí a jsou čistý, tak si ti můžeš hodně vlastně jako pomoct. Jo? A ideál je asi to, co jsem dělal stejně taky já, nebo já to mám za ideální, tak to vlastně jako kombinovat, jo? protože takový to zenový meditování můžeš právě, a to si ti pravděpodobně částečně daří, dělat v té přírodě, na té zahradě, jo? ale pokud nebudeš znát, ale asi pravděpodobně ano, doporučuji i několikrát si přečíst knihu Moc přítomného okamžiku od Egarta Toleho, nebo si ji poslechnout, je dostupná na YouTube, nebo v rámci nějakého. I audioknížky a opravdu jako praktikovat. Já jsem konkrétně tuhle knihu ve formě uh, tištěný četl asi třikrát a ve formě poslechu, když jsem ji měl jako audioknihu, tak jsem ji slyšel třeba 80krát, možná 100krát, jo, možná i mnohem víckrát. Já jsem ji poslouchal opravdu pravidelně. Ona vycházela na 8 hodin poslechu, jestli dobře pamatuju, což bylo v podstatě jeden den jo, pracovní. Takže já jsem jako strávil tady tím a rovnou i praktikováním těch doporučených vlastně metod do svého života poměrně mnoho času a oni se postupem vlastně zautomatizujou a ty si uvědomíš, že ten stav toho přítomného okamžiku je přirozený, jo? proto je snadné se v něm potom udržovat, akorát my jsme teď dlouhodobě navyklí na to, být vlastně mimo něj a být v něčem jiném, být v nepřirozenosti, než má, dnes máme zaběžný, ale přirozený to pochopitelně není a tenhle stav toho flow naopak vlastně přirozený je. Takže tohle jsou takové doporučení základní. Jo. Potom máš, když už po, nějaký, po nějakém čase nepotřebuješ tam být rovnou nebo tam skočit, máš za sebou tyhle, řekněme, jako základy. Klidnější mysl, nemáš tolik, jako, nemá ta mysl na tebou tolik kontrolu, máš třeba prověřený nějaký meditaci, které ti právě začnou fungovat. Určitě to nevzdávej zpočátku. Jo. Zpočátku se může dít, že ty meditaci v tobě můžou vyvolávat i třeba nepříjemné pocity. To jsou to odevzdávání se toho osobnění s tou myslí, jo. takže někdy může zažívat takové jako nepříjemné věci určitě to nevzdávat a pokračovat v tom. A pak máš následný proces, kdy si ti třeba sama už rozjede vizualizace. Jo. To, co se většinou učí v těch řízených meditacích, si něco vlastně jakoby představovat, tak se vlastně snažíš něco vidět. Po nějaký době ta snaha něco vidět úplně odpadne a obrazy se budou ukazovat úplně spontánně podle toho, co ten člověk tě vlastně tou meditací vede to už začíná být za mě ta zábavná část těch meditací, kdy už opravdu se na ně třeba člověk těší, protože neví, co vlastně zase uvidí nebo co vlastně jako zažije. Tam už je opravdu výrazný efekt toho, že z těch meditacích něco měníš v tom, buď podvědomí, dokonce kontaktuješ se nějak s nevědomím a podobně a ještě následný upgrade, který velice často potom nastává. Nemůžu říct, jak to je uh, u každého jakoby časově. U mě to bylo, řekněme, otázka třeba několik měsíců praktikování tady těch řízených meditací a pak se spustil ten proces, kdy vlastně u mě to vycházelo tak, že už ty řízené meditace mě vlastně rušily protože jak jsem se jenom zvolnil, dostal jsem se do nějakého klidu, jenom jsem si prodýchal, vypnul jsem tu hlavu, tak se začaly spontánně objevovat vlastně obrazy, které nesouvisely s tím, co mi třeba ten člověk v té řízené meditaci vlastně říkal. Jo. Už to byly rozdílné věci, už jsem se nesnažil něco vidět, ty obrazy se vynařovaly sami a neměly s tou meditací nic společného. A tehdy jsem, myslím, dostal vlastně jakoby volný přístup právě přímo do nějakého mého podvědomí nebo nevědomí, kde zase už to chtělo potom Řekněme trošku jiný přístup za mě, alespoň nějaké znalosti, řekněme, nějakých archetypů nebo nějakých symboli, symbolů, vlastně jo, archetypálních, kterým se můžou projevovat a vlastně následná práce s těmi obrazy. Jo, dokonce do těch, progr do těch obrazů, které se vám potom zjevují, můžete po nějaké době vlastně jako zasahovat nebo je pozorovat, jo, dokážete vlastně přímo pracovat se svým vlastním mětrem a měnit tam nějaké určité vzorce a posuny. Myslím, že potom jste velice blízko k nějaký opravdu samostatnosti, že už opravdu nic nepotřebujete, jenom se sklidníte, objeví se vám nějaký obraz, pokud vy chcete a můžete si s tím vlastně pracovat a přenastovat vlastně sami sebe ve svém vlastním vnitru. Takže tohle je jenom takový jako základ, jo, takový, takový, jako klaster v podstatě, takové meditační praxe. Jo, proč se vlastně medituje, k čemu to je, jaké jsou takové základní druhy a takový základní jako progres, který můžete vnímat s tím, že já bych opravdu klidně je střídal, nebo jestli vám ne, nejedou takové ty zenovky v tom typu, že nemyslíte vůbec na nic, nebo se koncentrujete třeba jenom na jeden bod a jenom pozorujete vlastně tu mysl. Učíte se ji vlastně pozorovat, učíte se nebejt osobněná, učíte se se jí nenechat vlastně jakoby vyrušovat a takhle, tak tady to meditační cvičení bych spíš doporučil vlastně do běžné praxe. Když jste někde, já nevím, v práci, nebo sedíte někde volně a takhle, to můžete vlastně aplikovat kdykoliv. A ty řízené meditace, z toho bych si udělal nějakou opravdu jako praxi, dal bych si třeba půl hodinku nebo hodinku každý večer, kdybych se prostě věnoval tomuhle pravidelně. Jo? Pokud máte moji oblíbenou výmluvu, že na to nemáte čas, tak za mě vlastně je dobré si uvědomit, že je to čistě moje zkušenost. Někdo by mi to sam, samozřejmě třeba rozporoval, ale já tuhle zkušenost mám. A i mi to přijde vlastně docela logické, že pokud jdete potom spát v nějakém sklíněném stavu vlastně vědomí, tak daleko rychleji usnete a daleko dřív se dostanete do té nejregeneračnější fáze toho spánku, do toho REM, takže i když si vlastně uzmete třeba hodinu z toho spánku na tu meditaci, tak ve skutečnosti byť o hodinu méně budete spát, tak si daleko lépe a více odpočinete a budete čerstvější do toho dalšího dne. Takže tady není žádný prostor pro výmluvu, že na to nemám čas, prosky si vezmu tu hodinu, nebo tu půl hodinu z toho, kdybych spal, a vrátí se mi to dobře, daleko rychleji usnu, daleko dřív se sklidním, daleko dřív, dřív budu v té hlubší fázi, kde to tělo a ta mysl skutečně jako regeneruje, nebo ta duše načerpává vlastně tu energii, a následně je to jenom vlastně jako k užitku. Jo, asi podstatně je si opravdu najít, najít ty dobré meditace. Já jsem praktikoval ty meditace toho Petra Chobota, mě vyhovovali, já na ně nemůžu říct nic špatného na osobu Petra Chobota by to dneska bylo už daleka něco jiného, ale to by bylo třeba na jiný vysílání nebo nějaký jiný dotaz, který na tohle nebyl položený, tak na něj není potřeba vlastně jako momentálně odpovídat, ale na nějaký opravdu ty starší, staré meditaci, který máte volně dostupné k němu, klidně bych se do nich vlastně jako vypustil. I pokud toho člověka třeba úplně nemáte, nemáte rádi nebo tohle, neberte to vlastně osobně, nevnímajte tam, nevnímajte tam nějaký jeho vliv nebo něco takového, jenom se nechte, nechte inspirovat vlastně jako by tou praxí, za mě je v pohodě. Nebo si můžete najít lidi, kteří třeba ten systém Nosok Karpaj taky používají a můžou vám, můžou vám být třeba bližší. Když to má dostupný u sebe na webu spoustu řízených meditací. Antali vím, že se věnuje řízeným meditacím a za mě byly fajn, protože je dělala kolikrát i živě v nějakým vysílání. Jenom buďte opatrný, nejezděte to z toho YouTube, protože tam často můžou být třeba reklamy, nebo to předem získáte, jestli tam ty reklamy náhodou nejsou, by vám to do podvědomí neházelo nějaký, jako řekněme nevyžádaný granáty, co vám to naopak jako naděla nějakou paseku nebo něco podobného. Takže toť asi k meditacím, kdybyste to chtěli ještě víc rozvést, tak se můžete kouknout na nějaké moje starší vysílání, kde jsem se tomu věnoval jednotlivě, anebo můžete zase doplnit nějakou otázkou nebo to rozvést, já se tomu milé rád pověnu. Doufám, že snad brzy bude právě možné živé vysílání na Hero, kde o tom můžeme buď debatovat a úplně ideální by bylo, Kdyby tam byl třeba možnost nějakého zásahu od vás, že bych vás vlastně do vysílání vzal, mohli jsme si tady spolu třeba povídat. To si myslím, že by bylo úplně super. A nebo zvažuju, že bych tři případně mohl propojit třeba nějak telefon a mohli byste mě třeba do toho živého vysílání vysloveně volat a mohli jsme se o tom vlastně jako bavit a mít od vás ty zpětní vazby. Myslím, že by to pro vás bylo asi takové nejkonstruktivnější. Tak uvidíme, co nám doba přinese. Takže tohle jako, je, jako jenom takový. Základ jako k těm meditacím, aby to člověk třeba chápal nebo to uměl vlastně malinko rozdělit. Takže všeobecně, jak začít? Hlavně začít. Jestli mi to nejde, je úplně jedno. To, že mi to nejde, bych vlastně řekl, že je první důkaz toho, že se něco děje. Jo? Protože vlastně už vnímáte a zhodnotíte a to, že vám to nejde. Určitě zapomeňte stoprocentně na to, že vy by byste byli nějaký výjimečný v tom smyslu, že na vás nebudou meditace nějak jenom fungovat. Je to hloupost. Jsou to myšlenky, které jsem, si procházel já sám a pravděpodobně si jim a projde každý, že to bude mít za ztrátu času, protože se dlouho nebude nic dít. Jenom u toho se trvejte a já vám garantuju, že ty výsledky přijdou. Přijdou u každého člověka, má to vliv na každého jednotlivce. Máte na to tři prdle výzkumu, ale za mě lépe spoustu lidí s osobními zkušenostmi, kteří zkoušeli všechno možné. A pak se v tom shodujeme, shodujeme, že velice často to bývá takový ten moment, kdy už vlastně jako to chcete vzdát, říkáte si, že to asi nefunguje, no máte nějakou blbou. A najednou, a něco se tam opravdu jako výraznýho změní, a opravdu vás to výrazně někam posune, a najednou fakt cítíte tu úlevu. Pak se na to těšíte. A může být třeba pět meditací, které vám jdou skvěle, pak bude nějaká, kdy máte pocit, že jste se nikdy nemeditovali, že ta hlava je prostě v úplně totálním chaosu. Jo, nenechte se rozrušit, anebo rozladit, anebo snad jako, uh, co je opak motivace, demotivovat tím, že se to může třeba jako měnit, že můžete mít pocit, že se třeba i zhoršujete v tom meditování. To je jenom hratý mysl, jenom opravdu tady u toho je důležité se trvat a vlastně to nějak extra jako nehodnotit. Jo? Možná je na nejlepší přístup prostě si nastavit opravdu nějakou pravidelnou dobu, Řekneme si prostě každý večer, hodinu nebo půl hodiny prostě meditace. Ať se děje, co se děje a prostě jenom aplikujete. A uvidíte, že za nějakou dobu minimálně pár týdnů, pár měsíců, je za mě nemožné, aby nedošlo k nějakým změnám, které už budete schopni pozorovat sami na sebe. Takže toť k meditacím. Největší pravděpodobností toho bude prostě přibývat. Budou se odhalovat jako věci na lidi, od kterých byste to jako nikdy ani netušili, jo? že vůbec takový můžou být. Opravdu takový jako takový jako dost jako zahranou, jo. Pak další e, signály, to říkám z toho důvodu, že tyhle věci můžete všímat i u ostatních lidí a budou se podobným způsobem třeba jako A lidi kolem toho jako meditovali a využil takový to, že všechno jenom jedno, neexistují žádné hranice, takže vlastně i vy jste xenon, takže se stačilo na to jako naladit a ty lidi zažívali úplně stejný věc. Vlastně, co my víme, Jo, tohle je, je, moje osobní zkušenost, když jsem si říkal, s kýmhle člověkem opravdu, ač na mě působil fakt příjemně, tak jsem si říkal, že s tímhle člověkem prostě jako vysílat, prostě jako nebudu a nějak jsme tu spolupráci rozvázali. Asi bych to měl smazat, si myslím. Pojďme dál. Uh, další jenička. Udělal bys prosím vysílání na téma snů, rady k nahlížení do snů a pochopení snů. Děkuju. Určitě jo, já jsem měl besedu na téma snů ještě kdysi v Luštěnicích, v Duhové a za mě to bylo super. Já jsem si to moc užil, je to moje oblíbený téma. Takže buď na to v nejbližší době natočím samostatný video, ale možná ještě raději k tomu udělám třeba přímo besedu a vy z té besedy budete mít záznam. Takže to bude si asi, myslím, takové smysluplnější. A nebo se tomu v nějaké besedě můžu hodně pověnovat, nebo můžu právě natočit ještě samostatně nějaké video, třeba konkrétně na to, jak vidím nebo nevidím sny. Protože tohle říct jako stručně, si myslím, že může přinést spíš víc nepochopení než nějakého užitku, takže tam aspoň toho hodinka a půl, ty dvě hodinky jako by na, na nahlédnutí k tomuto tématu si myslím, že je adekvátní. Takže určitě s tomu povědu, buď na nějaký nejbližší besedě, dám ji přímo tematicky vlastně jako na sny, nebo semináře, tam se tomu jako hodně věnuju, zejména když jsou třeba více denní, tak si opravdu dávám tu radost toho, že můžeme sdílet ty sny z těch předchozích dnů, třeba po nějakých besedách a podobně. Tam je třeba tohle téma hodně oblíbený, často to tam vlastně řešíme. Kdybych ti mohl dát takový jako základní nástřel, co je asi nejdůležitější za mě si třeba u, uh, u snů a podobně i meditací vlastně uvědomit, tak je, že sen není něco, co se vypíná a zapíná. Jo? Dost důležitý je za mě na sny koukat, jako fakticky na něco, co je neustále přítomno. Vy sníte nonstop. Jo, I teď, pokud na tohle koukáte, probíhá ve vás nějaký snový proces, jo, kdy k vám promlouvají neustále nějaké obrazy vlastně z nevědomí. Jenom protože vy máte zaměstnané to vědomí, tak je vlastně neregistrujete. Proto v noci, když usnete, jo, sklídní se vlastně ta hlava, tak vy se jakoby propadnete do toho a, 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 sáhnete si vlastně do toho proudu těch snů a začnete je nějakým způsobem vnímat. Ale je to informační řeka, která proudí vlastně u, uvnitř nás neomezeně, neustále. Jo, a vy pouze měníte to, pokud ní máte nebo nemáte přístup. Můžou tohle občas způsobit právě nějaký psychedelika nebo meditace, kdy vy vlastně jako sestupujete, sklidňujete a vlastně začínáte bděleji snít. to je za mě jeden ze způsobů vlastně meditování. Proč k vám chodí obrazy, proč mají nějaký hlubší význam a podobně. Takže s nimi je oblíbené téma, určitě se k ním můžeme dostat. Další dotaz. Ahoj, Jardo, zkoukla jsem film Den, kdy se zastavila země. Pěkný. Jen jsem se opět pozastavila sama nad sebou. Proč fandím ve většině případů těm z jiných světů? Lidem ne. Je to dlouhodobě programování? Nebo mám problém sama se sebou? Nebo je to takzvaný princip vyššího muže? Obdivovat to vyšší, silnější a svůj druh Znevážit děkuju. Zajímavý dotaz, princip většího může mi nic neříká nebo vyššího může. Takže jsem o tom ani nevěděl, ale jak to popisuješ, dává to smysl, jo? že se lidi mají většinou tendenci přiklonit na straně vítěze. Já jsem tohle měl asi. Podvědomě od mýho táty, už od malička, kdy třeba, když byl nějaké fotbalový utkání a on tam neměl svůj oblíbený tým, tak říkal, že vždycky vlastně fandí outsiderovi. Že to je obráceně, že se neměl tendenci přiklání na stranu silnějšího, ale spíš na stranu toho překvapeního. To je takový ten fenomén třeba toho Rockyho, jo? toho, že najednou vyhraje ten, od koho se to vlastně jako nikdy nečekalo, a podvědomě mu to vlastně jako člověk víc přeje. Možná to je nějaký kolektivní typ toho, kdy řekněme, my jako outsideri vlastně tak jako přirozeně držíme při sobě, uvědomujeme si nějaký svůj outsiderismus uvnitř nás, tak vlastně spíš těm outsiderům vlastně jako my fandíme. Ale rozumím tomu, že v rámci bezpečnosti vidíme to teď společnosti, tak všeobecně je spíš nastaven, nastaveno to, že se člověk, nevím jestli přirozeně, možná asi jo, přikládí vlastně na stranu toho silnějšího, aby byl na té vítězné straně. Což se hodně zneužívá tím, že se dojem velikosti nebo všeobecnosti nějakého názoru vlastně vytváří uměle, abyste tak získali vlastně lidi na svou stranu. Jo. Takhle hodně funguje jakoby systém politika a podobně, že vlastně máte pocit, že když nebudete volit tyhle, tak že ty, ty, ostatní věci jsou vlastně jako zbytečné, že byste měli myslet takhle, protože tak myslí většina a velice často to tak vlastně ve skutečnosti vůbec, ale vůbec není. Takže proč fandíš vlastně v tomhle případě? Já musím říct, že ten Kleatu, jestli to říkám správně, ten Kianuri z tomhle filmu, měl taky stoprocentně moje sympatie, jo, protože on měl čistě logické argumenty na to, proč dělá to, co dělá. Jo. On tam pěkně poukazuje na to, co my jsme tady, kam jsme to dotáhli, jako určitý bytosti, ale byly tam i hezky vidět právě ty výjimky jo, těch, těch lidí, že ne všichni jsme vlastně takoví. Moc hezký tam byl přece ten rozhovor někde na té chatě, kdy on zmiňuje, že oni se vlastně evolučně posunuli jako jiná mozimská rasa právě až na skonku nějaký krize a osobní likvidace a že v téhle situaci jsme my a oni by nám nějakým zásahem vlastně jako znemožnili se taky posunout. Stejně jako to bylo dříve třeba někým jiným umožněno To byl pro mě jako, jako by zásadní zlom nebo takový zásadní message vlastně jako by toho filmu celého. Jak ten film je super, jako opravdu dobrý, když zase vy necháte takový ty, ty efekty americký a ten, ten takový ten Hollywood a tu, a tu vatu jako kolem a jdete na dřeň, tak za mě to je jako fantastický film. Takže jako taky, taky, se mi moc líbí. Takže to může být, proč fandíš jakoby někomu jinému, je, že kolikrát ta, ta prezentovaná vlastně jako logika někoho jiného, když se na lidstvo samotný podíváš vysloveně jako nezaujatě, tak je prostě logická. Jo. Ono to dává smysl, jako jak zachránit planetu před náma samotnýma a podobně. Na to nezaujatý člověk nemůže, si mít, mít, podle mě nějaký jako zvratný argument, že by to tak jako nebylo. Samozřejmě z té spirituality a z úhlu pohledu nějakého určitého nadhledu, tam právě vidíte spíš ty zkoušky, nebo to, řekněme, navádění v dobrém slova smyslu právě k nějaký progresy. Jo, aby jsme si vlastně my něco uvědomili a nějak se posunuli, tak se to často vlastně uvědomujeme skrz vlastní chyby a sami si tím vlastně učíme, jo? kde potom to, jestli děláme něco špatně nebo neděláme, se trošku jako anuluje v tom, že na malý dítě taky nenadává, když spadne z když na něm nikdy nesedělo, anebo se prostě něco učí. Jo, tam to tolerujeme, ale zapomínáme, že my se učíme vlastně jako celý život a bohužel po většinu času se učíme, ať už škola, děť, uh, výchova, když jsme byli děti z Keslíčka a podobně, že vlastně jako chyby jsou něco, čemu bychom si měli vyvarovávat. My bychom chyby měli vyhledávat, jo, protože evidentně chyby jsou něco, co nás učí a díky tomu se můžeme posouvat. A ne se učit vyvarovávat chybám, ale nebát se chyby dělat a zkoušet právě nové věci a posouvat se a tak dále. Takže, že by to bylo nějaký programování, si jako vysloveně nemyslím. Samozřejmě u každého to bude trošku jiný. Každý člověk se nachází, ať momentálně nebo dlouhodobě, v jiném stavu vědomí, takže každý pro každého je to doporučení trošku odlišné, proč konkrétně u každé individuální bytosti to je zrovna nastaveno momentálně takhle, záleží na tom, jak to bylo nastavené původně, jak bychom to nastavený mít chtěli, jestli nám to vyhovuje, jestli nám to něco přináší a tak dále. A to už by bylo zase na nějakou spíš jako konzultaci, řekněme, jakoby individuální, kdybychom se k tomuhle mohli jako hezky dopracovat, ale dne pochybu o tom, že si k tomu časem dojdeš sama. A že to bylo asi k tomuhle filmu. Uh princip vyššího muže, jak jsem zmínil, neznám, ale jako rozumím asi tomu, co je tím myšleno. A asi tak. Fajn. Poslední dotaz, co tady mám, potom samozřejmě budu mít jednu takovou pikantnost, ale necháme to nejspíš až na hero hero, co se týká nějakých odhalení tady v nedávné době nějakých určitých jako gurů, sekt a podobných věcí. Mám pocit, že by bylo fajn se k tomu vyjádřit, protože o tom mám nějaké, řekněme, zákulisní informace, ale nechám to až raději na tu neveřejnou část pro hero hero. Ahoj, Jardo, už se přestávám ptát, ale tady ho použiju vědomě. Já jsem, já jsem svoje vnímání změnila kvantovým skokem, takže jsem okolí dost vystrašila a sebe taky. Teď se uklidnilo, jen mě nějak nejde propojit s rodinou, teď hlavně s partnerem, nechávám to většinou plynout, zbytečně nereaguji na pro mě už hlouposti a jeho se snažím přijmout a neměnit a říkat, že když to má vztah vydržet, vydrží. Nemám tam lpění, prostě jsem teď, jink, jank. A já se vnitru dávám do rovnováhy a tak jestli nějaký dodatek, který mě udrží, čeho se vyvarovat, prostě urychlovač, abych si dál udržela vnitřní klid. Děkuji za zpětnou vazbu. Ale Marti, tady my jsme se tak trošku vlastně jako dostali k nějakému, bych řekl, jako bližšímu sdílení a ty jsi zmiňovala, že jsi prošla právě něčím trošku turbulentnějším. Takže já bych za tebe v úvozovkách ten urychlovač jako nevyhledával. Ty s nějakým urychlovačem evidentně prošla uvědom si, jaký to bylo, že to může být šokující jak pro tebe, tak pro to okolí. Může být někdy docela jako zázrak, že z toho člověka vyvázne, aniž by byl někdy jako hospitalizovaný nebo tak. Takže já bych to urychlování vlastně zbytečně nedráždil. Spíš bych se ladil na to, na to, na to zběžnění toho, co se momentálně urychlelo. Jo? aby tam právě nebyly nějaké věci. On si člověk na tu změnu vědomí, ať už kvantovou, dlouhodobou nebo takhle, přece jenom po nějakou dobu zvyká. Jo? Představ si to asi, že ty posuny vědomí jsou podobně, jako když se otužuješ nebo saunuješ. Jo, zpočátku není úplně rozumný skočit do té úplně nejledovější vody a zůstat tam úplně co nejdíl. Jo, dokonce můžeme mluvit o něčem, co se jeví jako prospěšné, že nám v takovéhle intenzitě nemusí by prospívat. Takže spíš obezřetně, spíš ony takový ty skoky, který teď můžeš vnímat, oni se dlouhodobě za prvý si zvykneš na ten, na ten proces, vlastně, který prochází při změnách a posunu toho vědomí, takže už to podvědomě bude pro tebe aspoň trošku známé. Ono to většinou je stejně děsivý, stejně má člověk pocit, že mu hrábne, nebo že už mu nikdo nerozumí. Ale když to budeš zažívat po 15., tak ti to vlastně, jo, budeš mít už takovou tu hlubší praktickou důvěru k tomu, čím procházíš, a i o to kratší bude to, to zautentičnění, jo, z toho, že si vlastně jako navykneš na tu novou úroveň toho vědomí. Jinak tady asi co popisali v počátku, si myslím, že to je fajn vlastně jako příliš netlačit, nesnažit se moc příliš vlastně jako vysvětlovat, dát druhým lidem i jako volnost v těch reakcích vlastně na mě, zbytečně jim neklás vlastně jako odpor, protože stejně jim to nevysvětlíš vlastně, co prožíváš, takže jako spíš tam být malinko víc takový jako nezaujatý pozorovatel a věřím, že vztah, který to má ustát, tak to ustojí. Já jsem si s tímhle zažil velký množství, jo. taky mě chtěli vozit do blázinců a podobné věci. Všechno jsem tohle ustála ve finále. To bylo produktivní vlastně jako pro všechny zúčastnění, který mě dřív za toho největšího blázna, tak si chodějí třeba pro ty, pro ty, rady, anebo vidějí v té praxi, že to opravdu funguje, tak se i sami inspirují a sami podobným způsobem vlastně na sobě pracují a taky procházejí v úzovkách něčím, co pro ostatní můžou připadat. Už oni jako divný, ale my z praxe vlastně víme, že jo. Známe, známe, své. Takže opatrně s kým, i pokud máš sklony vlastně jako prožívat nějaké takové extrémy, uh, on někdy podvědomě, ten extrém vlastně člověk vyžaduje, protože má pocit, když projde něčím extrémním, že tu změnu udělá vlastně obrovskou. Ale ona často ta extrémní, je pouze vlastně jako by ta reakce a ta změna zůstává stejná. Jo? Ty tou změnou můžeš projít stejně tak v nějakým extrému, ale stejně tak i v klidu. Tak opatrně na to, aby jsme tam neměli, co já jsem tam původně měl taky, a týkalo se mě to to, že vlastně velká změna vyžaduje třeba velký utrpení nebo velký nedorozumění, jo? nebo se hodně rychle odpoutáš od těch ostatních. Myslím, že to není právě o té odpoutanosti. A čím jsem potom byl dál v rámci toho třeba vědomí, tím víc jsem naopak ostatním rozuměl a možná i ty ostatní víc rozuměli mě. Jo, některé věci jsem jako nezdílel, ale uměl jsem s tím třeba rozlišit, co komu můžu a jakým způsobem vlastně jako říct, abych zbytečně třeba nedrážil nebo neprovokoval, nebo kdy mám vlastně jako prostor pro to, to jako už jako nacítit, jo, tam musíš spíš takový tý, řekněme, terapeutický lince, kdy se umíš na ty lidi opravdu jako nacítěvat a fakt do nich jako vidíš a můžeš jako cítit, kdy je pro určité téma vhodná doba, kdy ho ukončit, v jaké míře ho případně podat, nebo kdy úplně klidně jet na tu linku, protože už se nebojíš toho, že ty ztratíš tu svůj úroveň vědomí, uvědomuješ si, že ta je, ta je daná, že ty vlastně se nemůžeš ani zbavit, tak se úplně klidně snížíš v úvozovkách na úroveň těch ostatních lidí a klidně řešíš úplný hovady mainstreamový blbosti, ale vůbec to jako neobtěžuje, nebo klidně to i baví vlastně jako takhle, jako zkoumat ty různé úrovně vědomí, kde si nima třeba momentálně můžeš vlastně přepídat nebo procházet ze zhora dolů, ze nahoru a tak dále a tak dále. Takže za mě tohle je úplně v pohodě. Jo, jenom opatrný na ty urychlovače, přesně jako ty k se jim prošla další nehledej. Jo, úplně Ono ve finále je lepší se tím urychlovačům spíš jako vyhnout. Ono se jim vlastně nikdy nevyhne, když to máš třeba v plánu té duše, ale aby tyhle procesy a tyhle skoky byly spíš spontánnější, přirozenější, klidnější, jo, bez těch zbytečných jakoby, extrémů, protože co si budeme, jenom si to, jenom si to stěžujeme. Ono to je dokonce dost i namáhavý třeba na to fyzické tělo, když toho je tolikera, tolikera najednou, nejenom na tu psychiku, i na tu duševní energii. Takže asi tak. Tak tohle jsme tady projeli ve směs, takhle otázky, co jsem tady měl vlastně jakoby od vás s Hero Hero. Moc vám za ně děkuju. Teď koukám zrovna, mi tady příběh přiskočil jeden, jedno upozornění, nech se jenom mrknu, jestli tady živě zrovna nemám nějaký. E, ano, zrovna teď Martinka mi tady píše živě dotaz ve chvíli, kdy tohle natáčím. E, tak se na to mrknem exkluzivně před třema minutama. Ahoj, dá se změnit vztah s matkou, která se zprává tak, že, má, že mě nenávidí a v kuse vyčítá, když něco poví, takhle vypůjšťá z úst jedy a okolo chcela jen ubližovat. To jsem si vytvořila já, že se tak to správá. Snažím se to změnit svým nastavením, ale nedaří se mi. Ona se tak zprává k většině členům rodiny, k cizím se zprává dobře, ale rodina si ji většinou bojí a vyhybá si jí. Hele, pokud to máš, takhle to si asi trefila uh, hřebíček na hlavičku. Jo, vezmeme to z dvou rovin vědomí. První je, že pokud se takhle chová ke všem v tom okolí a máš i zpětnou vazbu od těch ostatních lidí, že ona taková opravdu je, je dost pravděpodobné, že ona taková skutečně bude. A ne každý vztah je zachránit tím, že ho budete měnit, ani prací na sobě. Někdy, co je prací na sobě, je to, že tomu člověku už prostě nebudete dávat tu pozornost. To znamená, byť je to váš rodič, byť je to váš kamarád nebo partner, prostě se od něj odpoutáte. Minimálně se zbavíte té závislosti, který máte na tom, buď to měnit. Nebo něco podobného, tím vlastně dospějete, tím dáte možnost dospět i tomu danému člověku. Takže někdy, řekněme, jako nějaký typ ignorace nebo toho, že si opravdu vystavíte ty hranice a líbí se mi, respektuju a chápu, že jsi můj rodič, ale takhle se ke mně nemá právo chovat nikdo. Ani matka, ani otec, ani příbuzné, ani kdokoliv. Takže pokud hodláš pokračovat v tomhle typu chování, tak se prostě nebudeme výdat a tečka, jo. Vím, že to může být hrozný, vím, že můžete vyvolat nějaké nepříjemné pocity v sobě nebo v té druhé osobě, ale u některých lidí je vlastně tohle ten posun, který vy v sobě hledáte. Vy se tohle potřebujete vlastně jako mi naučit. Druhá varianta, která je asi následně poté a potom vlastně vede k tomu skutečnému změní té reality. Vy si potřebujete nejdřív uvědomit, že ten člověk nejdřív vlastně si uvědomíte, že se zmít nedokáže podle toho se zachováte, něco se naučíte a pak se vám otevře až ta možnost z toho nedokáže, že může. Ale někdy to nejde přeskočit. Jo? Neříkám nikdy, ale někdy to přeskočit nejde a je potřeba projít touhle vlastně první vrstvou té zkušenosti, kdy ten člověk dostane tu zpětnou vazbu, vy si prožijete ty zpětné vazby, vy se postavíte sami na sebe, vy si ustojíte i nějakou další sedu výčitek a nevděčnosti a nějakých takových bla, bla, bla. Berte to prostě jako školu, neberte to zbytečně příliš vážně. Vy to dokonce neděláte, protože ty mám chcete ublížit, ale vlastně jediným tímhle způsobem dokážete pomoct. Ona až jedině tehdy bude mít možnost se zamyslet sama nad sebou, jak se chová k sobě, jak okolí a podobně. A nebo taky ne, jo? to už ale vlastně jako není vaše věc. Rozhodně to promění váš vztah a pokud vy proměníte tímto způsobem vztah té dané osobě, teprve tehdy za mě dostává šanci a otvírá se ten potenciál té tvorby, že vy skutečně dokážete tu matku změnit skrze sebe. Jo, že věci, které vám dřív přišly úplně nemožné a nepředstavitelné, že by mohly být, tak ta máma se tak klidně začne jakoby, chovat. To už je to, kdy najednou budete mít tu možnost. Ale velice často je to až po tom, co jste schopni udělat ten prvotní krok. Jeho, u některých případů, kde jsou lidi s ne, ne, tak jako šílenýma vztahama třeba, třeba v rodině, a těch vztahů je dost, jo, kde ty rodiče jsou až takovýhle jakoby, fakt do extrému, tak spoustu lidí to má jako nastaveno, že musí pomáhat, vy se potřebujete jenom osamostatnit. A kdo tam třeba tenhle typ toho problému nemá, ještě neznamená, že na tom nemůže pracovat. Jo? On tam vlastně jako nemusí být, jo? nemusíme mít všichni tyhle typy jakoby rodičů. Ale i, tam, i tak ten progres tam vlastně může probíhat. Ale věc, že to, to tam máte, tak je vlastně téměř nutné toho, to výrazné osamostatní. Je tam v té rodové linii hodně zakořeněná právě jako závislost jako na vztazích. Je tam hodně mm, takových těch programů toho, že prostě to bude podle mého a vy se budete stavět na hlavu. Je tam to, že ty rodiče mají tendenci, být třeba pro vaše dobro, oni tomu tak skutečně věří, jakože vědí nejlepší, co je pro vás, což je samozřejmě totální iluze, protože jenom to vidí podle vlastních programů a pokud ten rodič sám není spokojený a šťastný, v podstatě jako nemá smysl se jim inspirovat a nebo ho poslouchat, jo, protože vás to povede do dost podobných situací, kde je akorát on, takže spíš to často bývá bohužel odstrašující případ ale postupem času, když se toto naučíte, tak se opravdu dá ten, a děje se to, ten vztah přetransformovat. Já si pamatuju, kdy třeba u mě byla jedna dáma a prošla konzultací, kde jsme tohle vlastně jako řešili a měl jsem možnost jí vidět asi 14 dní na to, kdy za mnou přijela a skutečně už hned v první dnech po té konzultaci byla, řekněme, až úplně vyděšená, jo, kdy říkala, že prostě doma jsou úplně jiný lidi, tam nejsou její rodiče. Oni do té doby byli opravdu extrémně nenávistní, protože se dělali si na tam to bylo, jako za pět minut po 12 ne, ale 20 minut po 12, tý, s tím, že už se dávno měli rozvíz a takhle. A ona se opravdu po té konzultaci vrátila domů a tam byli úplně jiní lidi. Najednou byli k sobě vstřícní, byli na sebe laskaví, milí, prokazovali si city a tohle. A ona opravdu z toho byla úplně v šoku. A říkala, ty ve mě se někdo unesl, vyměnil rodiče. Jo. Říkám, ne, tam ta změna u tebe opravdu nastala taková výrazná, že skutečně najednou vnímáš něco, co si nebyla schopná prostě předtím vnímat. A ono to tam bylo vždy, ale najednou to vlastně jako vidíš a formuje se to. Než si na to teda nějakou chvíli zvykla, tak to opravdu trvalo, ale zažívala přesně na vlastní oči a na vlastní kůži to, co říkala, tohle není možné, tohle nikdy nemůže být a najednou bum a zázraky se dějou. Takže po téhle zkušenosti, pokud tam máte to osvobození, pokud tam ty rodiny nebyly až takhle toxický v rámci vztahu, tak tam vlastně k tady tomu nemusí do, do, docházet a vy to přeskakujete a jenom to vlastně jako dolaďujete. Ale velice často, bohužel, tam tyhle toxický vztahy jsou a jsou maskované za ty úspěchy a za, ty, za, ty, za to, jak se všichni máte rádi, jak si vycházíte v tak velice vlastně často již jdete jako nadřeň. Poznáte to třeba, jako kdybyste to chtěli jako test, Pojďte s těma rodičema opravdu do nějaké, řekněme, jako nekonfortní debaty ohledně jejich výchovy. Jo, třeba spochybníte to, jestli tohle, co vás učili, o tom, že vás přesvědčilo, jestli vůbec bylo v jejich vlastní prospěch, jestli oni náhodou nemohli třeba vzklamat jako v něčem v rámci jako výchovy. Tam velice často vidíte ty reakce. Pokud je ten vztah zralý, tak ten rodič velice často si tohle uvědomí, přiznávám to, řekne ano, ne v rámci výmluvy, já za to nemůžu, ale ano, tady jsem pochybila, udělala jsem tohle, klidně i mě to jako mrzí, nebo jsem vůbec netušil, nebo netušila, že to takhle vnímala, to je zajímavé, to nebylo záměrem, nebo takhle, to je, řekněme, už to, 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 to zdravější pokud tam je, co si to dovoluješ, nic takového, bla, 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 tak víte, že, jako, jste přesně v této toxické rovině a vlastně se potřebujete zbavit té závislosti a pomoc se paradoxně zbavit tomu rodiči i závislosti na vás, jo? protože i vy můžete být středobodem jeho života, proto on má tendenci vás kontrolovat, to znamená, že se vůbec nezaměřuje na svůj život nebo není schopen změnit nic u sebe, tak to vyžaduje po druhé, po vás, protože si myslí, že vás má pod nějakou kontrolou, nebo že má právo vám ten život nějak jako korigovat, dirigovat a jakoby podobně. Jo? Takže takovýhle, řekněme, dvě základní roviny tady pro Martinu takhle živě. <laughs> v podstatě vlastně, skoro, živé vysílání. Ještě teď mi tady bliklo další upozornění, takže mi nějaký další dotaz, že byste to hezky takhle vycítili v tom éteru, že teď zrovna vysílám a ještě mi tady dohodili nějakou otázečku. Není tomu tak. Je to něco jiného. Mám tady ještě v soukromí zprávě od Míši, od Michala teda. On to má tady hodně rozsáhlý, jo? to hodně jsem si tady jako početl. Eh, on ví, že to nemám rád, i tak jsem tak mi jsem tady jo, jako omluvil, myslím, jestli se nepletu. Trošku zatrpělivost. <kly> Já tomu rozumím. Jo? To, že to nemám rád, neznamená, že to není prostě někdy třeba, někdy něco nejde vysvětlit, prostě vědou vytáh, tak člověk musí trošku jako rozvést, chápu. I když musím uznat upřímně za sebe, že to bylo trošku jako zbytečně rozvedené až moc, protože tohle jsou úplně totálně opět základní modely i na to tady poukazuje potom, že nechce, aby se ty věci točily furt dokola a furt ty samý dotazy. Já tomu rozumím, já to chápu, taky jsem něco potřeboval prostě zopakovat tisícká, než mi to vlastně jako docvaklo, takže úplně v pohodě. Kdybych tady mohl udělat takový jako průlet, já nevím, jestli má smysl to číst úplně jako celý, ale je tady ve žada o Uh, jsou tu nějaké strachy, je tady nějaký problém s otcem, jo, nějaký, nějaký chlást, a nějaké takovéhle věci, uh, nějaká rekonstrukce, něco, co mě by baví, ale pořád nevím, jestli to je ono a neustále vlastně jako narušování klasického zaměstnání, že v podstatě, když to hodně schrnu, tak ta práce, kterou vlastně tenhle tady Michal v tomto případě se ptá, tak je vlastně to jediné, s čím mám vlastně zásadní problém, jo. Což vám řeknu rovnou, Uh, protože pojďme a Míša to určitě unese, protože cítím, že ta, ta jeho jakoby touha po těch změn je opravdu jako upřímná. Řekl bych, že pokud má jenom problém se svým prací, má pravděpodobně problém s prací na sobě. Jo? Že ta práce, jak se to jako často propouje, to slovo pracovat na sobě a pracovat vlastně v té společnosti je odrazem toho, jak pracujeme vlastně na sobě. Když nejste spokojený se svou prací, nejste spokojený s tím, jak na sobě pracujete. Takže na tomhle bych se vlastně jako zaměřil. Jo, že jsme pravděpodobně příliš, příliš přísní v tom, co po sobě vlastně vyžadujeme nebo nevyžadujeme. Rozhodně doporučuju všeobecně k práci se víc věnovat vlastně jako by koníčkům, věnovat jim více práce. Za prvý, pokud nejste v ideální práci, ten koníček vám dodá tu energii, abyste v té práci mohli vydržet, než najdete něco jiného. A ve finále že to hodně zjednoduším. Účelem je z koníčku udělat dlouhodobě nebo po nějaké době vlastně to zaměstání těch snů, byť na stálo, anebo na nějakou další dobu, kdy se zase najdete něco dalšího, co vás bude ještě víc bavit, ještě víc naplňovat a ještě s tím budete vlastně úspěšnější, protože to bude přesně to ono vlastně v souladu třeba s tou duší. Jo, takže tohle mi přijde docela zajímavý. Pak tady máš, že rád posloucháš mě, Pavla, Jirku, Frantu. Tohle jsou hodně lidí, kteří jsou právě zaměřený na to flow, jo, na to jakoby plynutí. A velice často se tam že tím jako zapomíná na určitý progres. Já mám pocit, že jak mi tady píšeš, tak jsi poměrně dost ještě neustále jakoby v té mysli. A možná jsem přesně odpovídal v předešlých otázkách jako víc i tobě, než teď jakoby konkrétně. A to je nedělat možná zbytečně ty skoky. Jo? Že ten skok pro tebe je tady... Pro někoho skočit prostě vzdálenost 3 metry na dálku je v pohodě. Pro někoho je v pohodě skočit 6 metrů do dálky, jo? když si představíte ty přechody mezi těma určitýma úrovněma vědomí. A pro někoho je prostě potřeba a mezi, mezi těma třema a šesti uh, metry byl prostě nějaký záchytný bod, kde by mohli vlastně se odrazit znovu a doskočit až jakoby dál. A tenhle odrazový bod, pokud tam chybí, tak často vlastně skáčete jenom do prázdna a vlastně tam nic nenacházíte, vlastně se vám to nedaří. Takže bych tam udělal klidně nějaký mezistupínek a nedával si takový ten bezmyšlenkovitý stav jenom toho odevzdání se a jenom toho přijímání jako nějaký cíl, protože co si budeme momentálně to pro vás asi pravděpodobně z praxe bude třeba něco nedosažitelného, tak si tam dejte nějaký mezistupínek, na kterým se jako chvilku zabydlíte a od tam teď už do tohohle flow jako doskočíte, jo? nebo dozrete, jak jsem to tady jako zmiňoval. Takže si dávat vzory, představte si kulturistiku, jo? že se podíváte rovnou na někoho, kdo je prostě vyhrál mistr Olympii, nebo někdo, jo? a je rovnou mistr, a vy rovnou chcete být ten mistr, jo? ale on, když vám řekne, jak dlouho se k tomu dopracovával, nemusí to být pro vás stejně dlouhý proces. Klidně ho mějte kratší a rozumím tomu, že teď si nějakým nastavením můžete spochybnit to, že to vlastně jako nejde, ale vy to máte z praxe, že vám to zatím nejde. Tak zkuste něco, co jste doposovat neskoušeli a neskoušejte ten příjmej přímej skok v podstatě, ale zkuste tu pozvolnou cestu, kdy půjdete ten kruček po tom kručku, jo. Je tady něco, že tě hodně bavilo, cvičení, ale trenéra dělat nechci, miluješ tady hodně, to je skutečně podle mě z duší, nějakou jako, uh, jako designerství nebo něco podobného, tam bych se tomu věnoval prostě čím dál, tím víc, jako v tady tom. A já osobně nejsem úplně fanda jako odcházet rovnou s prací, pálit mosty nebo takhle. Já jsem to udělal s tím, že už budu dělat jenom to, co mě bude bavit a byl jsem půl roku vlastně doma, kde jsem si dokonce i půjčil peníze na to, abych mohl být jenom půl roku doma a dávat se vlastně jako dohromady a už jsem dělat jenom to, co mě baví a můžu vám říct, za těch půl roku jsem stejně nastoupil, ne do stejné práce, ale vlastně ve stejné profesi, do jiného zaměstnání a ještě jsem tam byl dva roky, než to jakoby uzrálo, jo. Takže někdy takový to, je prostě nějaký typ trpělivosti jenom a zbytečného netlačení a zbytečného jako nepospíchání vlastně to nejlepší, co můžete udělat. Jo, ta trpělivost je výborná ctnost a já jsem moc rád, že jsem si ji naučil, protože jsem byl celý život neuvěřitelně netrpělivý. A neříkám, že s tou trpělivostí je to u mě perfektní, ale jako je to kvantový skok oproti tomu, jak to bývalo. A některým, některým, věcem prostě dávám ten čas. Jo. Ono u nějakého vína nebo u něčeho, to zrání opravdu má nějaký smysl, jo, aby to opravdu jako dozrálo do nějaké skutečné kvality. A urychlování e, může jako fungovat, ale nebývá to úplně to, na co byste se potom mohli jako opravdu jako spolehnout, jo, nebo o jako to opřít, jo, nebo jako zapřít, jako bejt si tím jako jistý, když to není jako úplně ono aby to pak nebyla taková ta rychlokvaška, co vám, co vám prostě jako nevydrží. Jo? Nic proti okurkám, myslím to z té spirituální části, že některé věci mají prostě svůj čas a měly by mít. Spoustu věcí jde urychlit, spoustu věcí ohledně urychlování je vysloveně fakt v těch programech, jo? že my věříme, že to je na dlouho, tak to bude na dlouho. My věříme, že to je těžký, tak to bude těžký. Jo? Tímhle se to bude zbytečně komplikujete, ale co si bude v některé věci, ten čas skutečně vyžadují. Hotovo. Uh, do, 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 do. Uh, uh, co, co je tady ještě? Já to asi budu muset přečíst celý, ale nevím, jestli to nevadí. Já se tady ještě podívám, jestli to nevadí. Já jsem odepisoval, že, že tam postrádám vlastně jako ten koníček, uh, naučit milovat životní tajemství. Ano, jo, to je důležitá věc, co jsem vlastně odpovídal. ono, uh, Hlava někdy chce mít jasnou kontrolu nad tím, co bude anebo nebo kam půjde. A naučit se vlastně nemít kontrolu nad tím, co, pude, co bude a kam půjdeme. Nechávat se vlastně spontánně překvapovat tím životem, že uvidíme, co nám přinese. To je taky velice důležité se naučit. Jo. Naučit se říkat slovo nevím a necítit v tom nějaký konflikt nějaký problém. To je taky jako mimo jiné hodně zásadní program a problém, který si odnášíme z té školy, že vy to musíte umět. Musíte všemu rozumět. Jo. Musíte to chápat, nebo budete trestaný. Na něco říct nevím a neočekávat tu pětku a doma pak ten nářez, anebo jako výsměch, nebo něco takového, a být úplně v komfortu. Je fantastická věc, jo. Stejně jsme v prostoru, kde nikdy nebudete vidět naprosto všechno. Jo. Tam je na místě jaková ta zdravá pokora. Představte si, to funguje to hezky v těch procentech. Jestli máte nějakých 100% nějakého kolektivního vědomí nebo toho božství, můžete se toho dotknout dvouma procentama tak, to zavnímat. Když budete hodně osvícený, třeba čtyřma, tak víte, jako, stejně nikdy nic nebudete vidět všechno. Tak proč jako si nedovolíte ten komfort něco prostě jako nevědět? Jo, je to i spojený s egem, jo. nemusíte být pod jeho neustálou kontrolou tím, že se musíte někam posouvat a musíte na některé věci přicházet a podobně. <kluz> Bojím se dát výpověď. Tak ji nedávej prostě zatím. Jo. Věnuj, se tomu, věnuj se tomu koníčku nebo najdi si ten koníček nebo se mu věnuj natolik, až z toho koníčka bude vyslovit ten užitek. Je teda nebezpečný za mě a já bych to tam nerad dával, aby ty koníčky, které budete hledat, aby byly spojený s financema. Ono vám to finance prostě přinese. Tečka. Tak to je, jako jo, o tom nemusíte jak některá pochybovat, ale opatrně na tom, že zpočátku vás to může mást a vlastně vám tu cestu komplikovat, když rovnou v tom, co vás baví, začnete hledat to, jak si tím vydělávat vyděláváte si tím nejpodstatnějším, a to je to, že vás to baví, tak se jenom věnujte tomu pro tu zábavu. Ty peníze přijdou sami. Ty peníze vy tam nemontujte, ty vy je tam nehledejte, nehledejte k cesty k tomu zpeněžení. Jenom se v ním věnujte tomu, co vás baví. Opravdu ty peníze si vás najdou. Pak budete překvapení, že najednou z toho ty finance jsou, ale nesnažte se je tam verbovat, protože vy tu zábavu, kterou tam potřebujete mít, budete vlastně jako umenšovat. Najednou tam bude tlačit trošku ten biznis a někdy můžete takovou jako minimální výchylkou se dostat opravdu úplně mimo, jo, a třeba ve správném oboru, ale dělat to špatným způsobem. To se stává taky velice často. Hodně jsem to řešil v konzultacích, že vlastně člověk dělal opravdu to, kde měl být, jenom to dělal blbě, jo, ale jako jinak to, co dělal, bylo správný, jenom to dělal blbě způsobem a chtěl to rovnou opouštět. Říkám, to neopouštějte, to jenom tady to takhle, takhle. A najednou, no jo, a najednou to fungovalo. Opravdu stačilo kolikrát třeba málo. s největší pravděpodobností toho bude prostě přibývat. Budou se odhalovat jako věci na lidi, od kterých byste to jako nikdy ani netušili, jo? že vůbec takový můžou být, opravdu jako, takový jako dost jako zahranou. Jo? Pak další eh, signály, to říkám z toho důvodu, že tyhle věci můžete všímat i u ostatních lidí a budou se podobným způsobem třeba jako a lidi kolem toho jako meditovali a využil takový to, že všechno je jenom jedno, neexistují v žádný hranice, takže vlastně i vystek Xenon, takže se stačilo na to jako naladit a ty lidi zažívali úplně stejný věc. Vlastně, co my víme, jo, tohle je, moje osobní zkušenost, jsem si říkal, s tímhle člověkem opravdu, ač na mě působil fakt příjemně, tak jsem si říkal, že s tímhle člověkem prostě jako vysílat prostě jako nebudu a nějak jsme tu spolupráci rozvázali. Asi bych to měl smazat, si myslím. píšeš tady, že se vlastně neumíš hecnout ani na nějaký setkání zase úplně jako není nutný jezdit tam všechny možné setkání, ale pokud tam máš nějaký odpor, udělá ti to nějakou radost nebo takhle, konkrétně, hele, seš na Hero Hero, máš to za půlku, přijď ke mi na seminář a myslím, že to může být ten dobrý odrazový můstek, kdy se to můžeme pověnovat a věnujeme se celý den prakticky z očí do očí vlastně přesně tady tím jakoby nastavením a můžeme se tam o tom popovídat. To stejně tak platí i pro vás. Já mám výraznou změnu na seminářích. Já jsem dělal dřív to, že jsem tam dělal i šamanskou očistou, že tam byl i ček tabáček, nic z toho už tam není. Jo, aby to bylo co nejdostupnější, co, pro co nejširší veřejnost, tak jsou to tři dvouhodinový vlastně bloky, vždycky s půlhodinovou hodinovou přestávku na nějaké občerstvení, na nějakou svačinu nebo něco takového, kdy všechno tohle budeme prostě rozebírat. Jo. Takže už tam není žádný tabák, není tam žádný léčení, není tam žádný tyhle věci. ať fungují skvěle, ale rád bych to ještě víc zjednodušil, že si budeme prakticky povídat o těchto věcech, já vám to vysvětlím, dokud to nepochopíte úplně všichni, aby to bylo zcela jasné na konkrétních příkladech, co nejjednodušším způsobem a proměníme ty změny, hlavní uděláme v tom vědomí. Takže pokud byste chtěli, máte tady možnost se přihlásit na celodenní seminář, jak přirozeně tvořit realitu s tím, že rovnou z to semináře odejdete si vědomi toho, jak tu realitu opravdu tvořit a s tím, že se to nenaučíte, ale si to uvědomíte, že ji opravdu tvoříte a budete podle toho následně postupovat. Veškeré informace další můžete najít na e-mailu info.seminareveronika.cz Na stejném e-mailu se můžete hlásit i na společnou besedu, co vám s Jirkou Ledvinkou, je to 6.11. Nebo se přidejte k členům na Hero Hero, máte to potom za půlku všechno. Stejně tak moje samostatná beseda 30.10. Jste srdečně zváni, můžete přijít. Můžete mě podpořit dobrovolným příspěvkem, pokud má moje vysílání nějak pomáhá. Já jsem za to moc vděčný. Je to sice velice výjimečné, že mě někdo takto podpoří, ale o to víc si toho cením. Takže vám moc krát děkuju, pokud vám moje práce přináší nějaký užitek, tak budu moc rád, když mě za to i podpoříte nějakým způsobem, protože, jak víte, nic není zadarmo v dnešní době, takže technika, platím moderátory, střihače a podobné věci takže se to opravdu hodí. Děkuji moc krát a v poslední chvíli a řadě mě můžete podpořit tím, že se stanete členy Hero Hero. Budete mít přístup k celým videím, všechny máte bez cenzury a bez reklam. Máte tam videa, které jinde nenajdete, nejsou veřejné. Máte tam slevy na všechny možné akce a setkání pravidelné a tak dále a tak dále. Takže věřím, že budete na Hero Hero spokojeni a pochopitelně tím podporujete i mě. Tak já vám moc krát děkuju za tuhle část veřejnou, modříku za dotazy na Hero Hero, klidně pište dál, než, ke, než ke mám zodpovězeno tyhle všechny dotazy. Pokud byste ještě něco potřebovali dorozebrat nebo vám nebylo jasný, nestýte se, napište to normálně do dalších otázek, nebo je rozebrem, nebo soukromně a já vám to potom vysvětlím v nějakém videu, nebo se můžeme sejít na nějakém setkání a tak dále, a tak dále. A teď přejdeme do takové té, peprnější části vlastně toho Hero Hero, co opravdu nechci někde mluvit takoby veřejně, protože si koleduju a nebudeme úplně zbytečně provokovat. Ne, že bych byl připosraný z toho, ale od toho to Hero Hero je a myslím, že to je ideální využít vlastně na to, že tam můžeme mluvit právě bez té cenzury, nikdo nás za to nebude perzekovat nebo hnát nějakým žalobám a nějaký podobné věci.